Tento týden, vlastně už je vánoční týden, dnes je Štědrý večer a tento týden taky mnoho lidí nějak inventarizuje to, co se stalo a nestalo během uplynulého roku. A otázka, jestli se zabývá těma špatnýma věcma nebo těma, na který si může vždy vzpomenout, protože byly veselé. Ale tento týden taky začal jednou špatnou událostí a to byl atentát v Berlíně. Nevíme, jestli atentátník, který bude dopaden, jestli to bude ten pravý atentátník. A my teda budeme slavit Vánoce, ale co ty uprchlíci, pane Zbořile? No tak jsou to lidé ze zemí, kde zrovna nevždy slaví Štědrý večer, anebo jsou pro ně vánoční svátky nějakým důležitým svátkem. To, a nemusí jít jenom o muslimy. To jsou lidé, kteří přicházejí ze zemí, kde sníh, jesličky a Ježíšek je téměř neznámou událostí, kromě několika misijních stanic, které jsou někde v subsaharské Africe, ale tam se o té Evropě zase tolik neuvažuje. Samozřejmě my víme, že křesťanské Vánoce mají z hlediska rituálu, jsou velmi vzdáleny třeba svátkům a rituálům islámským, ale to ještě neznamená, že nemáme k sobě nebo mezi námi a muslimy, mezi křesťany a muslimy nejsou, nebo mezi námi, kteří si myslíme, že jsme křesťani, a mezi těmi, kteří si myslí, že jsou muslimy, není zas tak velká vzdálenost. To je to, co si chceme zastírat, je vlastně, že jsme si v letčem velmi blízcí a že spolu 1400 let žijeme v jakési symbioze. Většinou nepřátelské, ale na mnoha místech také skutečné symbioze, kulturní, politické. Vždyť já nevím, jestli si tady někdo vzpomene na to, že už císař František Josef uzákonil nebo svým dekretem uznal islám v roce 1912 jako náboženství na území říše Rakousko-Uherské. Samozřejmě, že to bylo účelové, bylo to kvůli obsazení Bosny a Hercegoviny, okupaci Bosny a Hercegoviny, což pak se ukázalo, že to nebyl šťastné rozhodnutí a navíc to vedlo pak k rozpadu Rakouska-Uherska. Ale to, co je na tom zvláštní, je, že ten problém přistěhovalectví a vystěhovalectví, problém kočovníků, nomádů, lidí, kteří nemají domov a toulají se, ten vlastně je tisíciletý nebo mnoha set letý a přitom vlastně nevíme, co s ním dělat, když se najednou s ním dostaneme do nějakého kontaktu. Ta událost v Berlíně přeci je, nechci ji zlehčovat, ale přeci z hlediska těch jiných atentátů a těch jiných aktivit, nejenom v Evropě, ale po celém světě, je malicherná. V okamžiku, kdy my dokážeme za pomoci svých armád nebo armád, které nějakým způsobem sponzorujeme, ať už neprodejnými letadly L-159 anebo nějakými penězi, tak ten je vlastně, to je prostě úplně, tam jsou ty počty obětí mimořádné, ty jdou do stovek a tisíců a do stovek, dokonce desítek a stovek téměř každý den. A my jsme zděšeni tím, že se ukázalo, že jsme nejen neschopní se bránit, ale neschopní regulovat tu migrační vlnu za
po třech letech jsme se zatím shodli jenom na tom, že musíme chránit vnější schengenskou hranici. No to je věta jako na první stránku bulvárních novin, ale všichni vědí, že to není možné, jak ji ochránit a že ta ochrana je sice možná, ale ne na té hranici, ale uvnitř, na území, tím, že identifikujeme ty příchozí a buď jim povolíme nebo nepovolíme tady žít, ale jak chceme tu vnitřní bezpečnost tedy a tu identifikaci příchozích zajistit, aniž bychom omezili občanské svobody. Vždyť my se pokrytecky dovoláváme lidských práv. Mimochodem poprvé jsme se jich dovolávali, nebo Evropa se jich dovolávala po vyvraždění 10milionového národa v Kongu v roce 1875. Tehdy se mluví poprvé o lidských právech v politice, která Evropa musí hájit, a přitom jsme vlastně se od toho falešného pojetí lidských práv dodnes nenaučili ničemu jinému. Teprve když to auto vjede do hlavního města Spolkové republiky Německo, tak si všimneme, že ta smrt a ty defekty multikulturalismu jsou nějak blízko. Ale zase nereagujeme, tak se trošku zlobíme, že jo. Ale vlastně ty zlé jazyky, které známe z těch internetových diskusí, to vlastně i té paní kancléřce trochu přejí, že se ukázalo, že se po několikáté už ukázalo, že to její rozhodnutí, ať už bylo motivováno čímkoliv, osídlením nebo dosídlením bývalé opuštěných měst bývalé NDR, nebo zájmem o lacinou pracovní sílu, anebo o nějaký všeobjímající program financovaný z evropských peněz, splývání nebo prolínání kultur, ten, že se ukázal naprosto falešný a nesmyslný. A teď do toho my chceme slavit svoje svátky, které jsme dávno degradovali na špatný řád, na špatnou úroveň konzumu, tak je chceme slavit a chceme je slavit i s těmi ostatními. Tak s těmi muslimy asi nebudeme moct, protože Štědrý večer a hod boží vánoční jim nic neříká, dokonce bych si myslím, že ani ten ožralecký Silvestr a šťastný nový rok pro ně toho mnoho neznamená, protože ten nový rok oslavují úplně v jiných dnech. Snad s Japonci bychom se mohli domluvit. Tam ten nový rok a konec minulého roku má vždycky nějakou, v rámci šintoismu to má nějakou váhu. V Iránu to bude až někdy v březnu. Ten Nowruz se bude slavit o 3 měsíce později. Ale my dokonce zapomínáme, když se chceme distancovat od těch jiných kultur, že my i v té naší křesťansko-judaistické kultuře máme přeci jiné typy úcty k tomu Kristovu narození. Jinak se chovají protestanti, jinak římští katolíci, a pak tady máme ještě celou řadu konfesí křesťanských, ale východokřesťanských. Že jo? Jak ten vztah k tomu štědrovečernímu vztahu
štědrovečernímu hodování je velmi, nechci říkat jenom atypický, ale je v českých zemích zvláštní. Vyvíjel se nějakým způsobem po desetiletí, byl ovlivňován vším možným a nejméně od toho 19. století. Víme, že máme mít vánočního kapra na stole, máme mít vánoční stromeček, zpíváme koledy a ti rafinovanější dokonce si zaspívají nebo jdou na půlnoční a poslechnout si Rybovu svatou mši vánoční. Ale jestli chápeme tu symboliku všech těchto různě interpretovaných událostí, na které si vzpomínáme, to si nejsem jistý, protože to bychom museli chovat k sobě více úcty a méně nenávisti.